by vadilo, kdyby na mě každý takhle koukal. Kdyby to byla třeba vaše dcera, nebo tak? Tak když by jí to dobře vynášelo. No, asi ne. Kdyby mu to slušelo a nevadilo mu to, baví se o vás, teďka se baví o vás, jestli byste chtěli být na těch fotkách nahoře. No já určitě ne. Ne, nevkusná, ale taková jako... Připadá mi, že je to úplně zbytečná věc prostě k tomu, že k tomu vůbec nepatří. Jako. No kdybych tam nemusela být nahá, tak jo. Já možná taky. Tak asi mi přitáhnou určitě moji pozornost víc než takový ty běžný, že normální reklamy. Když to je takhle, když je tam nějaká pěkná slečna, jako jo, no, přitáhne to pozornost. Tak mi to dneska nepřipadá divný. Že je to vlastně tak jako běžný, že nám to vlastně nevadí. Asi tak. Je to trochu tragédie, ale tak to je dneska.